Krásný den, já vás vítám u nového videa. Dneska jsem se rozhodla pro vás natočit full day of eating, neboli co jsem dneska jedla. Já jsem teď v nabírací fázi, takže toho jídla bude dost a doufám, že se vám video bude líbit. Tak jdeme na to. Tak, ke snídani tady mám tvarohový koláč s touhle marmeládou od All Nutrition. Teď zkouším tuhle příchuť Apple and Mango a za mě jsou teda lepší, ale jako není špatná úplně. Takže mám tam tvaroh, protein, mouku, vajíčko, kypřicí prášek, klasika taková. Pak je tam trochu pudinkového prášku, no to udělá takovou lepší konzistenci. Navrch jsem potom právě dala tu marmeládu a ostruženy ze zahrady. A pekla jsem ho teda včera večer. K tomu si dám ještě tady cashew máslo. A moje ranní suplementace je vitamin C, Dčko, laktobacily a pak tyhle omega trojky, které jsou právě bez té rybí pachuti, takový hnusný. A mají příchuť pomeranče, ale není to jako nějak sladký, byste si nemysleli, furt je to takový jako hnusný, ale méně hnusný než normální omega trojky, za mě teda. No samozřejmě nesmí chybět voda po ránu a tady si dělám ještě čaj, ještě nevím, jaký si vyberu. Tady ten jsem objevila na internetu, že jsem se musela objednat. Je to set takhle čajů, jsou tady dva ovocný a pak jsou tady čtyři, ne vlastně dva černý. S příchutí tenhle třešeň a tuhle jahoda a kiwi. A pak jsou tu dva zelený, jeden je malinový a druhý je melon banan. Takže takový docela zajímavý příchutě a já si dneska dám asi černý s třešní. Já se za chviličku chystám na trénink a před tréninkem si dneska dávám tady to Cereal Spray od Prominus, příchuť třešeň. Tady jsem si to rozmíchala s vodou, vypiju si to a tak za čtvrt hoďky půjdu. Pokusím se něco i natočit z toho tréninku, ale asi záleží, kolik tam bude lidí. Pokud tam bude hodně lidí, tak asi úplně natáčet nebudu, takže uvidíme. Fitku si jdu dát hned oběd. Mám tady krabičku připravenou ze včera a jsou to celozrnné těstoviny s rajčatama, s kukuřicí, s avokádem. To je jenom osolený, opepřený. A k tomu jsem si udělala takhle tresku, okořenila jsem to a je tam i trochu špenátu. Jelikož jsem vám ve fitku nic nenatočila, protože tam bylo hodně lidí, tak vám dám tady alespoň jeden tip, co se týče fitka, věcí do fitka. A je to tahle taška, kterou jsem si kupovala z Decathlonu asi za 350 korun. A já jsem předtím nastala do fitka takový jakoby batůžek, měla jsem to všechno v tom batohu právě, neměla jsem tam žádný kapsy, nic. A hodně jsem tam ty věci hledala, ale tahle taška je úplně super. Má vlastně jak takhle jednu velkou kapsu. Já to musím vyndat teďko. Má vlastně takhle jednu velkou kapsu a tady po stranách má takový tři malé kapsičky, kde já mám takhle, tady mám gumičky, mám tam sluchátka, mám tam rukavice, mám tam propisku. Ty velký kapsy mám tady boty, mimochodem skinnersky, jsou úplně skvělý na cvičení, mám moc ráda. No a tady mám tréninkový deník, peněženku a tak. A tady je vlastně tak ještě jedna kapsička, tam mám voňavku. No a fakt je to skvělý, protože tam ty věci nemusím vlastně furt hledat. Takže, kdyby někdo scháněl tašku do fitka, tak v Decathlonu. Tak, je čas svačiny. A ke svačině tady mám ovesní vločky, řecký jogurt broskev, na tom arašidový máslo. Používám teďko vločky od Actinu, které jsou za mě asi úplně nejlepší. Jsou takový jedny z nejjemnějších, co jsem kdy zkoušela.
A když vlastně s celou vodou, tak i hezky nabobtnaj. Takže jedno balení mám tady, jedno balení mám přesypaný takhle v tom. A arašídový máslo mám tady z All Nutrition. Klasicky čistý, je to kilovka, takže aspoň něco chvilku vydrží. Broskev mám zbytek ještě tady. Plus tady mám dvě sušenky. Jedna je chocolate chip a druhá je cookie and cream. Jsou to vlastně tyhle sušenky taky z All Nutrition. Jedny tyhle právě s náplní, z bílý čokolády a jedny chocolate chip. A jsou super v tom, že tam není přidaný cukr, jsou tam teda sladidla, takže to nikomu nemusí úplně sedět, protože ty sladidla mají takovou specifičtější chuť trošku a není tam palmový olej. Takže to je super. A jinak na All Nutrition platí stále kód Verca. Většinou jsou tam akce, že ta sleva je až do 25%, ale klasicky je to 10%. Ale třeba teďko zrovna, když tohle video natáčím, tak je sleva 25%, takže se to fakt vyplatí. Tak a poslední jídlo dne, večeře, mám tady žitný chleba. Já vždycky volím něco rychlého, takže buď si dávám pečivo a buď kupujeme normální žitný chleba, jakoby pečený, nebo jak bych to řekla. A já si pak kupuju i tady ten lisovaný, vím, že spousta lidí ho úplně nesnáší, ale já ho mám ráda. A jeden mám s avokádem, na druhý mám žervé, pak tam mám šunku, sýr, vajíčko. To avokádo se ještě osolím a opepřím. A tady pak dojídám tyhle ty pečený Enjoy Chips. Tyhle jsou z příchutí papriky a jarní cibulky. Je to jedna z těch nejlepších příchutí od nich. Já jsem vyzkoušela vlastně všechny. Takže ty dojídám. A tady mám zeleninu, rajčata a okurka jsou ještě ze zahrádky. Řetkvičky jsme kupovali. Jinak takový můj zlozvyk je vzít si jídlo vždycky k počítači, takže buď k práci, anebo večer si pouštím seriál. A teď zrovna koukám na Krok za krokem, což je hrozně starý seriál už z nějakého 90. roku asi, nevím teďko přesně. Tak to koukám od první série, takže za mě tohle, Přátelé, a nebo Money Heist, je skvělý seriál. Na nic jiného nekoukám, tady na ty tři můžu koukat pořád dokola. A ještě večer před spaním těsně dávám tohle magnézium od Prominu v kombinaci i s jejich zinkem. Takže to dávám těsně před spaním, jinak ten hořčík jakoby se, to ukážu, se rozpouští ve vodě, je to takový prášek a mělo by to být příchutí černého rybízu, ale je to teda děsně hnusný, ale účinný. Takže ten dávám a tohle jsou normálně tablety. Jinak tohle by bylo z dnešního videa všechno. Já vám děkuji, že jste se koukali. Jinak se omlouvám, jak vypadám. Mám mokrý vlasy, před chvílí jsem vylezla z vany. A jo, to bude teda všechno. Mějte se krásně, ahoj.